Miguel, co nám povíš k tréninku bříška? Dobrý. Dobrý? Baví mě to. To je dobře. Bříško je zatnutý. Dobře se na to kouká. Takhle se... Jo, muzika. A jo. Hruška. To je minimálně 20 kg navrch. Martin jede na hruškách. A pojď ho. 20 kg. To je ono, jeden. Ještě zkus. Dělej! 2. Dobře. Pojď. Pojď. Ještě kousek. Jo, 3. 3x20. Ale tak 14 roků. Vycházející hvězda workoutu. Tak pojď. 30 kg. 1. Dělej! 2, dobře. 14 let, zítra 15. Tak už konec randy, Martin je jeho 40 kg. Musíš to dát, jsi na videu, pojď. Není jiná možnost, hochu. Není jiná možnost. Pojď! Dělej! Yes! Je tam. Výborně, 40. Jak hovno, jak hovno.